Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dobrodružňáku s Vendou a... Jak jsme slibovali, jsme tady u draka. Bylo to celkem jednoduchý, normálně jsme zjistili, že tady máme v tom Twilightu dvě Forest Frozen dvoje, hned vedle sebe skoro. A co Forest Frozen? No prostě ty ledový... Královny. Ty. Jo. A je to pětková stage, ale je to kluk, takže uvidíme, jestli bude mít vejce. No, já jsem pár zvědavý, ale pár jsem se Maki říkal, hele, pojďme to zkusit i tak, třeba z něho to vejce i tak vypadne. Přesně. Já ho měla na jednu ránu. Co? Jo, protože jak já si dělám tyhle ty šípy, tak jo, tak to bylo rychlý. A co to máš za šípy? Já mám normální. No, já jsem ti říkala, proč jsi šípy, ty jsi řekl, já mám stak, tak nechci, takže tvoje smůla. A co máš za šípy? Ukaž to jenom mi řekni. No, vytvářím si šípy. To je hustý, jo. Mám tady ohnivý. Mám pár klasický, no tak dobře, ale pozor na to, Maki, pod náma je docela dost monster, takže bychom ještě možná mohli zabít. Maki, pojď, zabije na jednu ránu, jak to děláš. Já jsem jenom spadnu. Je tam jakože dost monster, co si budem nalhávat? Vidím. Je to napred. Docela napr. Potřebujem, já nemám ale torčky, máš torčky? No, nemám. Oni tam i mezi sebou bojujou. Tak, jak to uděláme? To jsme trošičku podělali s Maki, no. Tak, hele, tak jednoduše, tak bejt, já, jakož je to led, tak já tady začnu asi všechno ničit. Jo, já tam udělám aspoň takhle jako světýlko nějaký. Dobře. Ať jako tam aspoň nějaký jako to světlo je, jo. Tamhle ta potvora na mě střílí. Aha. Už nestří. Já jsem si říkal, to jako po mě, co tady vystřelilo, nebo jako co? No jasný. No, je tam víc světla, nebo ne? Světla? Já... Počkej. No aspoň... Co je? Teďka mě něco zabilo. Hrozýma šípama, že jo? Makoušek se zabil makouškem. Aha, takže Maki střílela sama na sebe. Jo. Vendo, já se neportnu, já si portnu na svoji smrt. Můžeš ke mně klidně, já jsem má furt nahoře, ale jo, je tam víc světla, Maki, koukám. Počkat, kde jsem? Tady jsem umřela. Je tam více světla, což je super. Aha, já jsem umřela nějak nahoře, já jsem dole. Proto Vendo, jsem ti... pomoct, tak stačí se portnout na mě. Tak mě portni, ne. Ježišmarja. Hele, ta hlava. Tak já tam běžím, doufám, že tady nespadu do nějaký tvý džuzny. No, to pozor na to, tady mám úplně takový jezírka. Jezírka. Ha, dobrý, tohle to si uklidím. Ale je tam fakt víc světla, takže se podle mě tam bude daleko méně monster spavnovat. Jasný. Co pak? Dobrý, ne, jenom jsem trošku hapala a jdu zabíjet a vsadím se, že umřu za chvilku. Držím ti palce. Jo, já se jde Já jsem spadnu dolů, Maki, já spadnu! Zabij toho lučišníka. Počkej, já spadnu dolů. Já tě vidím. Počkej, ho musím zabít. Toho lučišníka. Tohle? Tohle. To, aha. Ráda. Tak nic. Já se spadnu na Maki, protože já jsem duch, teďko po mě nikdo nejde. A jdu na ně. Creeper prasky. Jeden lučišník. A druhý lučišník. Já tam právě já jdu po nich dozadu, zezadu po nich. Dobře. Jeden lučišník, Maki, ještě jednoho. Kam utíkáš? Já? Ne, on. Já nikam neutíkám, Maki. On utíkal. Hele, máme to. Ne, ještě tady máš. Zabo, dobrý. Paráda, tak super. Takže? Tam jde goblinu, ale Maki, kolik jich tam je? A jdou po mně. Je, užij si tam. Jakže jako užij si to, ty mi jdeš taky pomoct, ne? No jasný. No jasně, už ti tam vidím, jak tam lootuješ ty věci. Boha můj! To jsi byla ty? Jo. Jsem byla já. No, Maki, chceš, bych se kouknul na toho draka. Jo, už jdu na tom. Tady nechávám nějaký věci, hlavně kosti ber. Jasný. Proč je to tak vysoko? Já jen tady vyházím věci teda asi do toho, který jako opravdu nepotřebuji, co jsme tady jen tak prostě sebrali. Ano. Počkej, co mám v tomhle... O, to se hodí možná, uvidíme. Ale už je to celý. Tak, co máš? Zatím jenom kůže a kosti.
Takže jsi nedostala? No já nevím. No počkej, to ještě bys mohla dostat. Já tam třeba vidím dole i srdce. Už něco mám, ale srdce mám. Tam je kůže, koukám ještě, no, prodí to tam. Hlava. Nechci, nechci, nechci. Ještě něco tady? Já to nevidím. Asi ne, Vendo. Ne. Protože my nemáme teda vejco? Asi ne. Tak to ti teda řeknu, teda docela dost na prd teda, abych se přiznal. Tady koukám takhle nahoru, ale vypadá to, že ne. Já jsem tak jako nějak jako očekával, že jako nakonec bude. No, bohužel ne. Tak teda ještě evidentně budeme muset s Maky najít ještě nějakou holku. Zabijem ji. Jo. A až ji zabijem, tak se ozvem? Tak vám dáme asi vědět, no. Parchant jeden. Pardon. Tak jo lidi, máme ji. Je to holka, pátá stage. Vypadá to úplně stejný, jako jsme měli toho kluka. Hned kousek to naštěstí bylo. Joj! Ona lítá. Co to? Hej, co to dělá? Dává led. Ty zrovna... vago! Maky umřela, já mám půl hápka. Oh. No do háje, já mám půl hápka a stále mě to hituje, nebo co se sakra děje? Já jsem dole! Vendo. Ne, tady, ne, to je ten starý. Jak by, Vendo. To je asi ten starý. Ale máme, my tady máme šípy. Ke mně pojď. Počkej. Portni se na mě. Teleport jedna, kolik je, aha, tady. Stačí na mě Maky. Jo, jsem dole. Ahoj. Takhle. prosím tě, Maky, máš nějaký jídlo? Mám jídlo. Pojď nahoru, tady jsem nahoru za mnou. Já potřebuji nějaký jídlo, protože... Kde seš tam? Já jsem si třídil věci z toho minulého draka. A vydal jsi jídlo. Asi jsem si nevzal jídlo. Je, yeah. Koláč. Dobrý, stačí Maky. Dobře. Já se taky najemu. Jo, protože mě toto mě to fakt jako ubralo minimum. Měl jsem fakt minimum hápek. A kam teďko zalez? Zalezla. Ale... Tam možná? Ne. Kde je? Já nevím. No počkej, já to zkusím vykopat tady, protože já jsem tak nějak viděl, že jsi... Ale on se despavnul ten drak? Ne, to mi nedělej. Ne! Vidím ho. On je buglej. Jo, už to vidím. Vidím ocas. On je buglej. Jo, protože začala lítat. To není dobrý. Střílíš do ní? Jo. Teďka jsem střílela, tak do ní nebudu střílet. Tak já mám... taky. Počkej, já možná po ní můžu jít. Jo, ona je tady. Je, pojď sem nahoru. Pojď sem, takhle za mnou. Vidíš ji tady? No vidím ji. A můžeme po ní jít i takhle. Jo, jenže ona střílí. Půl hápka mám! Já ne, já jdu dál. Předím to... Ona se tedyž odbugla od tamtuď a je tady někde venku. Je, veverka. Ona je jako zabugovaná a je to pěkně naprt, no, takhle. No, teďka ji nevidím, že jo. S tím teda fakt jako moc bojovat nejde, co si budem, ale už má fakt málo hápek, Maky. Asi nějakých, kolik tam měla, 60? Je. Já chci jakoby nahoru zpátky na ten ocas. Chápu. A zkusil bys ji tady vylútit. Tady ji mám. Haló, holka. Haló, holka. Hele, možná? Myslíš? Ne. On to moc jako nejde, no. Jsem nahoře. Ty, na jeden hit. Jdu střílet do toho ocasu. Funguje to? Počkej, nevím. Nevidím. Ale je ocas. Ona jak s tím hejbe, jak je to takový těžký. Jako funguje to do toho ocasu. Mara holka, proč jsi tak blbě bugla? No, to je to, že ona prostě vstala už a chtěla vzlítnout. Střílím do toho, do ramena. Nevíš, kolik má? Asi už umřela. Jo? Já jsem se zabila. Takže počkej, kdo umřel? Maky nebo draka? Já jsem umřela. 1.40. Draka já tady vůbec nevidím. Já jenom doufám v to, že to bude. Já ji vidím, já vidím křídlo. No, tak pozor, já právě doufám v to, že budeš z ní moci získat ty věci. No hele, zkusíme to. Uvidíme.
Prokopem se tam. Tak je to v hajzlu. My zabijíme ty lidi tam. Lidi? No tak ty monstra. Maki chce zabíjet lidi. No, jasný. Víte to lidi? Vás chce Maki zabít. Dobře, já jsem tady. Já taky. Takže vy zabíjej. Máš torčky už? Jo, torčky mám. Ale já nemůžu střílet. Já nemůžu střílet. Jo, já mám zničený do prčic. Máš zničený luk? Jo. Chceš hodit můj? Jestli můžeš. Ještě počkej, jenom se zbavíme těla těch, asi. Dobře. Jo, tady je to křídlo, já jsem si pár říkal, kde je to křídlo. No, to... Počkej! Ne, že ne, ale to bude hodně zajímavý teda s tím drakem. Pozor, creeper za tebou. Co těch mobů tady, no hajzlu. Můžu poprosit. Jo, luk máš, kde seš? Tady. Kde? Tady. Tady máš luk. Dík. Zabíjej. Parchanky. A nestřískej mi do nich. Proč? No protože jsem se netrefila. Tě chráním. No blbě. Já ti dám blbě. Jak ke mně přiháníš. Už to skoro bude. Já fakt tak doufám, že z toho bude to vajíco. Já doufám, že taky, no. Já, byl by fajn, kdyby já jsem měl prostě klasickýho draka, a kdyby měla modrýho. Jo. Tak jo, tak to zkus. Jak se k ní dostanem? To nevím. Se tam zkusím nějak prokopat. Venku jsem to zkoušel, tam to moc nejde. Já potřebuji k tomu... Aha, tady taky nejde kopat. Tak tady? Co takhle to zkusit tady? Ne. Protože tady má ona to křídlo. Kopej. Chraň mě, Maki. Já budu jakoby vykopávat celý to křídlo, jo? Dobře. Možná dobrý. Možná to Maki ale asi střihnem, protože dobře, to dobře, bude dobře. Nadíl. Lidi, tak teďka jsme ji dostávali z těch... Z toho ledu a všeho. Z toho ledu, takže jsme používali TNTčka. Já jsem si dal game mode, lidi, dal jsem si to Evelynu a protože fakt jak to jinak nešlo. A jo, doufejme, že teďko dostaneme to podělaný vajco. Je tam! Jo. Jo! Jo, čuč si na tu díru. Jo, tohle to jsme prostě... tady celý museli udělat tím Evelynu. Oh. Ještě, že máme tady tu Evelynu, co jsme si tady kraftili. Maki, tam máš... Jo, dobrý. Sebrala jsi to všechno. Jo, já nevím. Jo, máš to vajíce, já jsem viděl. Jo, mám blue. Oh. Paráda. Má tyhle věci, nechci. Sulfur, hele, co je sulfur? Ten možná vem. Mám jeden. Oh, já jsem našel silver chest plate. A já to dám do toho našeho baťušku a už o to nechci přijít. A jo. Jdem vylutit ty bedny. Další silver chest plate, Maki, pro tebe. Oh. To se hodí. Jo, si. Zatím si to klidně nech ty. Tady chci tohle, no tak. Toho ledu, to je strašný. Já mám spíš cobblestone, jak hovado. O, silver legíny. O, hele, nějaký frozen water. Jo, to určitě ber, to se bude určitě hodit potom. Dobře, už nevím, kam to mám dávat. Ne, už to jede, Maki, už to jede. Nemůže to jet. Proč to nemůže jet? Já si tady sbírám. Hele, hvězdu, tu chcem být. Jo. Musíš do mě furt střílet, demente. Asi jo. Ježišmarja, to je tak otravný. Magic box. Ale... Maki, zabij to, pomoz mi. Jo, už na to. To je jak u dementu, dej s nima, fakt. Všichni stří jenom po mně, ale nemůžu dělat nic. A já se tady jako běhám v pohodě. Zapě, mám jedno hápko. Jo, ježišmarja, v klidu. No vidím, jak to tam jenom osvětluješ, nic víc. Co kecáš? Jo. Teď tě zabijím. A já za to nemůžu, že je nějak přitahuješ. Po mně nejdou. Mně za to já nemůžu, ale. No prostě jsi asi přitažlivý. Asi ne. No, asi ne. No, dobrý. Super. Dobrý, teď jsem spokojený. Další silver chest plate, já už ho asi brát nebudu, co? Já jsem tam taky našla nějaký. To už se asi moc
Ne, že nehodí, ale jako stačí dva, ne? Tak, pojďte. Ani prckové, jeden, druhý. Prckové jsou v pohodě. Oh, silver helma. Kam utíkáš? Já utíkám. Ne, ty, on. To nechci. Jaký to? Já neutíkám. Já ne. Iron. A Maki, ještě zkusíme toho tvýho draka dneska zasadit? Silver sword. Jo, zasadit můžem, no. Já už nemám místo. Jako prostě víte, jak to myslím lidi jako zasadit, prostě, že bysme... Tyn. Hej, já přišel o expy, že jsem asi umřel, mám 59. Já 47. Já měl přes 50 a mám 39. Jo. To je pěkně nefér, jako teda. Je, yeah, Frozen Comp další. Ten Frozen Comp, ten Maki ti beru, protože ten určitě bude dobrý. Cože? Frozen Comp, že ti beru. Jo. Z toho podle mě dostaneme dobrý věci potom, až to dáme do toho. Jo. A našla jsi nějak ještě něco? Botičky, silver. Oh. Mám taky. Kdyby si našel kalhoty, chci je. No, já mám pro sebe, no. A i helmu. Super. Zajímavé. Ještě jen teda ty nohavice a máme všechno, no. Ale to bude asi chvilku trvat, než to najdem, protože tady to je opravdu hodně. Mně už se to nevejde nikam. No mě taky moc ne, no. Tady jsi to už vybral? Ne. Musíš se kouknout, Maki, já fakt nevím. Pohoda, tady něco uklidíme, pokud něco jde. Tam jsou ještě bedny nahoře, jo, je to možné, že tam třeba ještě něco bude právě třeba pro tebe. Jo, tak, pro mě. Tak jo lidi, už to tady máme hezký uklizený, teda já aspoň nevím, jak na tom je Venda. No. Spíš bídně, že. Takže, Vendo, jdem na vejce. Zbytek uklidím pak. Ano, a já to vím, jak se to přesně dělá. Akorát potřebuju pro tebe, aby jsi si sehnala kýbl s vodou. Mám. Dobrý. Tak jdeme na to a máš i to vejco, prosím tě. Jo, to mám taky. Dobře, nejsem jako ty. Pššt, kam to dáme? Exo minule neměl. Kam to dáme? Dáme to třeba někomu sem místo tohohle toho? Může být. Dobře, takže vykopeme krásný 9x9 kolečko. Já to hezky vykopu, si ze kru... Já dobře. Mhm. To je možná moc makijaž, ale nevadí. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tam do tohohle dej vodu a do toho dej vajco. Teďko by to mělo zmrznout. Prej nic. Musíme chvilku počkat. Jo! A už se líhne. Ok. Teda jako musíme teďko prostě čekat, no. Prostě nějakou určitou dobu se ti bude líhnout a doufejme v to, že z toho bude teda nějaký hezký modrý dráček. To aspoň, bude určitě hezký. Aspoň, co chci teda říct, tak že no. Bychom je měli jako oddělený, že by to bylo super. Že jo, to jo. Já mám tmavý, jo, ty budeš mít modrý, jo. Jo. Ok, lidi, tady to necháme. Jsme až vysílený, co se týče našich bojů ze dvou draků, což je úplně super. To teda. Máme konečně vejce, ale bude to kratší díl, nám to určitě nevadí. A počkáme si na draka do příštího dílu, než tam vyroste, takže těším se, viď? Jo, já jsem zvědavý, jak by Maki si ho ochočovat. Mnohem líp než ty. Ale pšt. Ok, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka se u Vendy, takže čus. Čus.